Já jsem měla tu čest přivítat vás všechny tady na festivalu mladých dechových hudeb Mirka Pláteníka ve Velkých Pavlovicích. Krásná červnová neděle, počasí nám vyšlo a krásně nám tady vyhrává dechová hudba Fialenka z Lanžhota. A následovat bude dechová hudba Kateřínka z Mutěnic a Čejkovic, pak se nám představí Základní umělecká škola Velké Pavlovice a celé odpoledne uzavře dechový orchestr Základní umělecké školy z Dounky. Snad se návštěvníkům tady to odpoledne bude líbit a příští rok, až se uspořádá další festival, tak zase s nadšením přijdou v hojném počtu. Děkuji. Tanžočanky mají na sukňách zámky, pěrtušky vyšívané a vlasy zapletené. Takže, vážení přátelé, za náma nebo za mnou je lanžhotská dechová hudba Fialenka, mládežnická kapela, která trvá tak 3-4 roky, věkový průměr 17 roků a došli jsme vám do Pavlovic zahrát, ukázat, jak se hraje pravá dechová hudba na podluží. Děkujem. V letošním roce probíhá již 4. ročník festivalu mladých dechovek Mirka Pláteníka. My jsme velmi šťastní, že tato tradice se založila, protože lidé ve Velkých Pavlovicích a v okolí velmi milují tady tuto hudbu a jsme také vděční paní Pláteníkové, která tyto festivaly podporuje a snaží se je i finančně zabezpečit.